ráda život a moc ráda se směju. Bavím společnost a ze srdce štěstí přeju. Písnička Mám ráda život je opravdu na zadání. Napsal ji autor Marek Stacinej a je to báječný autor, krom toho teda mimo jiné, že je báječný zpěvák a taky fajn člověk. A předtím ale byly písničky, které napsal a tak nebyly pro mě, že jsem říkala, takže si je vezmi, dej je někomu jinému a teď ti řeknu, co bych chtěla a trošku si se mnou povídej, aby si mě poznal. A ta písnička je napsaná tak, a dokonce i použitý tak moje slova, že jsem se jí vůbec nemusela učit a dokonce, když ji zpívám, mám pocit, že jsem ji napsala já a dokonce stojí lidi i myslí. A je o tom, jak se cítím a o té mý touze to štěstí a radost, kterou sobě mám rozdávat okolo. A teď mám tolik sobě lásky, že spoustu lidí se z toho může nasosat. Jsem trochu jiná a věřím na anděly. Furt plný plyn od neděle do pondělí. Je pravda, že já věřím na anděly a nebojím se je někdy poprosit o pomoc. A to, že opravdu andělé jsou, to mám vyzkoušený a mám několik takových příkladů, tak jeden za všechny. Shodou okolností v Bratislavě jsem měla velký koncert, byla strašná zima a všichni v té hale měli péřový bundy a při Ave Maria, kterou jsem zpívala zrovna v rok, kdy odešel Pavel Vrba, který tu písničku mi otextoval, tak najednou z ničeho nic, když jsem se s lidmi rozloučila na závěr koncertu, popřála jsem hodně božího požehnání, se najednou objevil ve světle motýl, který letěl, sednul si mi na rameno a celou Ave Maria mi seděl takhle s těma křídelkama zapnutýma na rameni. V první řadách lidi plakali, já jsem teda brečela taky. A aby mi to lidi věřili, tak můžu to i dokázat, protože mám i fotky a mám i videa. Jenom jsem si v tu chvilku prostě uvědomila po tom dospívání, když ten motýl zase ty krásný křídla roztáhnul a odletěl si někam pryč, že andělé jsou a už jenom nevědí, jak mi to mají říct, že nejsem na světě sama. Takže já se nebojím jim říct. Nebo zase motýl. Věděla jsem, že někde vyjde nějaký hodně hanlivý o mě článek a čekala jsem na telefonu na kamarádku, která v 6 ráno šla do trafiky koupit ty noviny, protože já jsem byla v zahraničí a byla jsem nešťastná, říkala jsem, přečti mi to a najednou na ten telefon, na který jsem tak jako zoufale hleděla, čekala jsem tu zprávu, přiletěl motýl a sednul si a já jsem si říkala, co dělám. Takže anděle existují. Raduju se z maličkostí i z velkých věcí. A někdy dostanu od života ránu pěstí. Já teda bych se strašně přála, aby zkušenost se dala infikovat, protože bych svýho syna pokousala, a aby nemusel některé věci zažívat. Ale je pravda, že já jsem se nikdy hezkýma věcma nic nenaučila. Naučila jsem se většinou v momentě, kdy jsem na tu zem spadla. Ale naučila jsem se rychle vstávat. A naučila jsem se z těch chyb nebo z těch věcí udělat třeba i záměr, jenom jim nepropadnout. Je pravda, že smutku se tak nebojím, jako jsem se kdysi bála, protože smutek je krásný pocit. Mám druhou půlku, je mu teď přes 20. Můj syn je tak zvláštně citlivá bytost, jak bych to řekla, on je takový jako jiný druh, než co tak jak potkávám, ty 24-letý, 25-letý jeho vrstevníky. On nemá Instagram, on nemá Facebook, má rád svoji sladkou anonymitu a nepotřebuje se tak jakože prezentovat jak já. Chvála Bohu teda, protože to moje povolání je krásný, ale ne pro každýho. Na to člověk musí být silný a on je jemná duše. Mám pár připomínek, ale jinak nic. Můj syn je kameraman, ale kdybych tak řekla, mám pocit, že spíš teď, jak studuje ještě dál a studuje sám sebe. Má takový zvláštní vnitřní život, který mu ne vždycky rozumím, ale obdivuju ho, protože on je jak mimozemšťan. Ale to, co bude jako úplně jeho řemeslo. Teď třeba například z mojí desky našel dvě písničky, na které bych chtěla natočit klip, tak třeba to bude úžasné.
když to přepočítám, jsem šťastná, až to bolí. Nic si nevyčítám, můj život na lásce stojí. Já si myslím, že každá máma mě pochopí, když, jak jsem to myslela v té písničce, protože já si pamatuju jednou, když Filip padal ze schodu, nic se mu nestalo, ale já jsem měla prostě tolik bolesti v sobě a tolik jsem to fyzicky prožívala, že jsem viděla, co prostě ty děti jsou opravdu součást našeho těla. No a pak je duše a tu nám musí teda doplnit láska, která tady takhle na mě kouká. A za to jsem strašně vděčná. Já jsem strašně ráda, že jsem tady toho člověka potkala, protože já se směju od rána do večera. Já jsem se dlouho nesmála. Já jsem někdy četla statistiku, že děti se smějou nebo miminka se smějou 300krát denně, ale dospělí třeba už jenom 15krát, 20krát. A já teda už sama zase asi mimino, protože já se tlemím od rána do večera, protože můj partner nachází ve všem tolik příležitosti k humoru a k nějakým jakože vtípkům. A to je dobře, protože smích prodlužuje život a já jsem mu za to vděčná, proto taky dostala písničku, protože si ji zasloužil. Ať to klidně někomu vadí, já mám vedle sebe chlapa jménem Mládí, protože chci, protože mohu, protože je nám dobře, díky Bohu. Já jsem 11 let už Carmen. Já jsem vůbec netušila, když jsem před 11 lety tu Carmen začala hrát, že mi taky přinese to nejdůležitější do života, to je láska. Protože na obnovené premiéře, já jsem po premiéře utíkala za davem fanoušků a myslím i nějakým novinářů. A schovala jsem se v té místnosti za největšího chlapa, který tam stál a byl otočený zády. A řekla jsem, to je můj muž a my chceme být kluku sami, nechte nás kluku bejt. No a tak jsme se seznámili. A Ráďa, když se otočil, tak se samozřejmě trochu lek. Ale byl tam se svojí maminkou, takže já jsem ji rovnou těm médiím představila jako svoji tchýni. Takže vlastně během první vteřiny okamžitě bylo jasně daný ze zhora i ze všech stran, co vlastně... Myslím, jako, že maminka to střebává do dnes. Maminka to střebává do dnes. Já popravdě, než jsem byla okouzlená, kdo by nebyl, je to krásný mužky, co si budeme pobudit. No to říkám i... To se fakt nahrává. To ještě nebylo to podstatné, protože jako už říkám, jsem velká holka, viděla jsem, že okouzlení ještě tak nestačí. Ani ta zamilovanost nikdy nestačí. Ale pak, když jsem zjistila, jaký je na rozbouřeném moři, jaký je, když jde do tuhýho, když je okolo opravdu co řešit, že je pořád klidný, vyrovnaný, že se nezlobí, že všichni lidi okolo mě v tom týmu se cítí s ním dobře. Tak jsem si dovolila se zamilovat úplně naplno. A teď už je to třetí rok asi a neměnila bych, ale jaký to bude, to nevím, že když bude zlobit, tak co, zbiju ho? Jo, takhle náš vztah funguje. Ne. Zbijem. Překvapení, to bylo první. Já jsem nevěděl, co se děje. Najednou prostě ruce kolem pasu. Ne, bylo to krásný, bylo to zajímavý, bylo to okouzlující. Co za mnou přijel na Harley z Ostravy. Ne, Lucka mě jenom překvapila v tom, že je opravdu taková naživo, jak se prezentovala potažmo těch médií, když člověk zná jenom z médií. Tak mě překvapila, hezky, milá. Jako když skáčeš bungee jumping bez lana, protože ty, protože mohu, protože je nám dobře. A je teda pravda, že najít druh muže, který vydrží Lucí Bílou, nebo vůbec to moje povolání, nebylo vůbec žádná jako sranda. A vůbec jako, myslím si, že jeden z nejtěžších úkolů v životě člověka je najít toho parťáka, s kterým prožije život. My máme jednu výhodu, že jsme jedno kariérový partnerství, protože naše kariéra je Lucie Bílá a když se mě daří, tak vlastně z toho má radost i Radek, protože jeho hrozně chválí. Ježiš, teda počkej, ta holka vedle tebe kvete, když se tak hezky daří. A je pravda, že díky svýmu partnerovi mám takové podmínky pro svoji práci, že teprve teď to roztočím, teď to rozbalím. A nejen to, že náš vztah je krásně obyčejný, není tam nic
není ničím výjimečný, je normální a tím je právě neobyčejný. A žádný stresy, doma je humor, já můžu cokoliv říct a navíc... Ještě navíc máme společný i volno, protože máme stejný diář, jak jsme spolu vlastně pořád, takže když z toho představení, kam jedeme, jedeme zpátky, tak si můžeme o tom povídat a pak ještě jdeme na, do kina, na večeři, je nám fajn, do jacuzzi. A tak. Rychle se zvednu, jako by nic. Mám ráda život, čím dál tím víc. Když to přepočítám, jsem šťastná, až to bolí. No já jsem radši koupila hospodu. A nemusela vařit. Na vaření nemám teda vůbec čas. Ne, neříkám, že mě to jako ženu nebaví, ale je fakt, že tím, že jsem většina na jevišti a než se na to jeviště dostanu, tak je to spoustu práce. Taky ty mravenčí, která není vidět, ale která zabere hodně času. Nemám čas na to pít vánoční cukroví ani vánočku, ale mám zase kamarádky, který mě nosí a rádi to dobře hezky zpracuje. Máme dokonce doma i, ne doma, ale můj bratr má ženu, která je cukrářka, takže máme teda spoustu doma cukroví, ale tam se toho vejde. Já jsem spokojený. Ale každý den dostávám jídelníček z toho, z té svýho sputky a já potom objednávám a nejen teda pro rádiu, ale také pro svůj tým, protože každý den u mě je plno a tak nemusím se starat teda o kuchyň. Ježiš, to by umřela hlady. Když to přepočítám, vše do plusu vychází. Já jsem typ ženy, která potřebuje mít vedle sebe velkého muže, ale který má i v sobě nějakou empatii či nebo citlivost, který ty emoce jsou pro mě strašně důležitý. A kdyby to byl jenom tvrdák, tak by mě to asi nebavilo. Ale on je něžný a hodný, laskavý. Aspoň teda musím říct, já to vidím nejen na sobě, ale i na tom svém okolí, na tom svém manažerovi, na svém bratrovi, i na Filipovi, na synovi, na svý kapele, na Petrovi Maláskovi, jak se cítí s ním dobře, protože Láďa má takovou tu energii hezkou, když je potřeba, tak je obrovské a umí třísknout do stolu, ale když je potřeba, tak o něm vlastně člověk ani neví. A nebo dělá nějaký legrácky, což teda chtěla pořád, sejš? Jestli chcete zažít nějakou krásnou vánoční atmosféru, tak za mnou přijeďte. Mám báječnou kapelu, báječný sbor a repertoár, který vás potěší. A budu sebou brát i svůj charitativní stánek se svýma angličkama a třeba společně koupíme další invalidní vozík. Myslím si, že teď už vyděláváme na 22. Tak přijďte a budu se na vás strašně těšit. Taky? ne, ty seš taky. Ne. Já mám strašně ráda Vánoce, protože jsem vyrůstala v rodině, kde ty Vánoce byly milovaná tradice. A to jsem se snažila vždycky, aby cítil také můj syn a aby to tak bylo dál. A Vánoce, já si teda stihnu tak maximálně připravit štědrovečerní stůl, ale co je opravdu krásná tradice i u nás ve vesnici, že se vždycky ten štědrý den, kdy teda mimochodem mám první volný den v prosinci, tak se sejdeme s sousedy u kapličky místní, popřejeme si krásné svátky a zapálíme svíčku a potom teprve jdeme k těm štědrovečerním stolům a k tomu vánočnímu stromečku. Bude s námi jako vždy Filip a tatínek, Mínka, bohužel ne. Kvído, naše kočičky a já doufám, že to budou krásné Vánoce, jako byly ty minulý a předchozí. Tak. Všichni příbuzní dostanou od nás moji novou kávu a moje nový CDčko, ale to, co si dáváme, my to neřeknu. Neříkej to, to je tajný.
někdy to stačí úplná maličkost. Mně někdo řekl třeba, ty tak těžký ti něco dá, ty přeci všechno máš, ale to není přeci vůbec žádná pravda. Ty největší věci a nejlepší jsou právě ty nejmenší. Třeba od táty jsem dostala krásný přání a zarámovaný takový citáty a do rámečku a od Filipa fotku, nevím. A od něj jsem dostala vlastně i prstýnek. Ale to jsou, někdy jsou to maličkosti, které člověk udělá radost, nemusí to být vůbec. Lucie Bílé 2 je názov vianočného turné 20-násobnej Zlatej Slávice, s ktorým prichádza aj na Slovensko s orchestrom a zborom Petra Maláska. Veľkolepé koncerty si môžete vychutnať 2. decembra v Hlohovci, 3. vo Zvolene, 4. v Humenom, 5. v Sabinove, 6. v Rabči, 7. v Dubnici nad Váhom, 15. v Handlovej, 16. v Košiciach a 17. v Bratislave. Mediálni partneri RTVS, TA3 a TASR. Ahoj, tady je Lucie Bílá, ja vás všetkne zdravím a teším sa k vám na koncert.